Dneska vás vezmu na zříceninu hradu Rockštejn a abychom to neměli tak jednoduché, tak to vezmeme přes údolí říčky Brtnice. Vítejte na Vysočině. A když údolím Brtnice, tak jedině z Brtnice. K Rockštejnu nás dovede modrá turistická trasa. Z Brtnice je to na Rockštejn nějakých 8 km podél říčky Brtnice. A naší první zastávkou je rybník Šamonín. Ten byl na svém místě obnoven v roce 2009. Nyní je domovem několika vodních živočichů a vznikl tu zajímavý přírodní biotop. Kouzlo místa i celého údolí Brtnice dotváří velké množství motýlů, které budete potkávat na každém kroku. Takže se dá říct, že rybník Šamonín je taková vstupní brána do přírodního království, ale samozřejmě nevyskytují se tu jen motýly, i květinami se to tu jen hemží. Jinak v údolí Brtnice vznikaly za první republiky první trampské osady na Jihlavsku. Další zastávkou je bývalý Vidorkův mlýn v osadě Doubkov. Ten fungoval až do roku 1934, kdy požár zničil celé zařízení mlýna a pily. K obnově mlýna už nedošlo, protože Karel Vidourek postavil nový mlýn v lépe dostupném nedalekém Střížově. Náhon je ale dnes pořád funkční a využívá se k pohonu turbíny malé vodní elektrárny pro potřebu osady Doubkov. A i když už se tu obilí nemele, živo je tu i tak. Po zhruba půl hodině lehké chůze už nás vítá zřícenina hradu Rockštejn. A toto je cíl našeho dnešního výletu. Zřícenina gotického hradu z konce 13. století. Rockštejn byl původně postaven jako malý a nepříliš významný hrádek, až když ho koupil markrabě Jan Jindřich, proběhla rozsáhlá přestavba do podoby reprezentativního sídla. Rockštejn se změnil k nepoznání, vyrostla tu nová věž, palác a vedle hradu již bývalá hájovna. Do osudu Rockštejna vstoupilo řádění husitů i požár v 15. století. Dnes Rockštejn patří městu Brtnice a stále zde probíhají archeologické průzkumy. Zřícenina je také i místem různých kulturních akcí, jinak areál hradu je celoročně volně přístupný s možností komentovaných prohlídek.
No a my jsme se přesunuli do Panské Lhoty, odkud se autobusem dopravíme zpátky do Brtnice. Jen upozorňuji, že ten autobus jezdí jenom ve všední dny, tak při plánování tohoto výletu na to myslete. No a to je dneska všechno, tak zase příště na dalším výletě. Naschledanou.